Podzim je tu a k němu neodmyslitelně patří i pouštění draků. Právě proto zase po roce kulturní a rodinné centrum Cobidup uspořádalo drakiádu v Letňanském lesoparku. 3. října se za účasti kbelských hasičů zaplnila obloha mezi Letňanami a kbelami desítkami různobarevných draků. Tak děti, než vypustí svého draka, mají za úkol projít dračí stezku, kde budou plnit dohromady šest úkolů, kde si navazují na pamětní list, krepáčky a za to dostanou potom malé odměny. Vítr sice pouštění draků moc nepřál, po počátečních obtížích se ale většině lidí podařilo toho svého draka dostat do vzduchu, i když někdy to chtělo hodně trpělivosti. Vítr nemáme vůbec žádný, nelítá. No, chtěli jsme cvičit, ale nebylo větrno, takže... A a Je to, to i v rukách, no, možná ho máme špatně složenýho. No právě, že letos poprvé jsem se chystal, že si postavím draka, tak manželka říká, že mám spoustu času, když začne foukat a včera přišla s tím, že dneska tady dračí den, takže jsem ještě do půlnoci vyráběl draka, aby jsme měli vlastního. No a dneska už lítá, takže super. A na konci samozřejmě proběhlo vyhlašování. Hodnotil se nejenom nejhezčí drak, jak vyrobený doma, tak koupený. Svou cenu dostal i největší drak, anebo drak, kterému to nejlíp létalo. A schválně, jestli uhádnete, za co byla udílena cena v kategorii vozembouch.